kytky ven. Kytky ven, zatknu se, přijdu ohlas. No flowers, please. Mia cara, carissima, complimenti. Oh, Arturo, grazie. Non trovo le parole. La sua butterfly era fantastica, enorme, grandiosa, insuperabile. Grazie. Ecco in ricordo la mia bacchetta. Oh, Arturo, caro mio, grazie tante, grazie. Affascinante, indimenticabile, bellissima. Grazie, Enrico. Amorosa e dolce. Grazie. Ero nell'ombra della tua grandezza. Ma no, Enrico, perché? Sotto il suo fascino impallidivo. Basta, non permetto. Emma è mia, hai capito, Arturo? Vattene, vattene subito. Io? Ma perché proprio io? Vattene, ragazzi, tu. Io amo tutti e due. Non rovinate questa bella sera. Addio. Andate. Addio. Su, buonanotte. Buonanotte, buonanotte, cara Enrico. Mia. Buonanotte. Buonanotte, Arturo. Here are the contracts for the next season, ma'am. But I will be back on the 1st of September. Oh, I'm sorry, madam, but a contract is a contract. Madam, já vás varuju, to je šílenství. To je hazard. Teď do Evropy. Musím domů aspoň na skok, umírám s teskem. Fronty v Evropě jsou v pohybu. Cepeliny nad Londýnem. Atlantik plný ponorek. Please, madam, remember Lusitania. 1200 lidí utonulo. Nic se mi nestane. Byla jsem u věštině. Když nepojedete, madam, zvýšíme váš honorář o 20%. Dost! Nic nechci. Jedu domů. Madam, goodbye. Happy sailing. Thank you. Happy journey, madam. Thank you. Goodbye. Good luck. Goodbye. Goodbye. Paní Destinová, dárek od krajany. A, rozumím. A komu to mám předat? Přihlásí se sám. A heslo? O nic se nestarejte, paní Destinová. Vás, vám to nezapomenu. Zadržte Emu Destinovou. Co je to za nesmysl? Neměli bychom jí varovat. Na hranice jede oddíl kontrašpionáře. Od toho ruce pryč. Já u tebe nebyl, já o ničem nevím. Provést nenápadně. Budiš tobě slavná děkováno, že jsi vyhověla všechná sloužení. Tvé jméno bude zlatým písmem psáno v dějinách zdejších v plném nadšení.
Děkuji ti. Madam, připravili jsme pro vás malé občerstvení. Račte, prosím. Rozestupte se, prosím. Děkuji. Vidím, neblázněte, mějte rozum. Řekniť paní Desninovou uvačká. Rozestupte se, prosím. Na váš příjezd, paní Destinová, vítáme vás ve vlasti. Děkuji vám. Děkuji. Vítáme děkuji. Vás v našem městě, starosta. Děkuji. Na co si všichni myslíme, přátelé? Dovolte, něco se stalo. Dovolte, stalo se něco na trati. Je válka, no se teď stává každou chvíli. Klid, klid, přátelé, ano. Provedeme zatím celní formality. Prosím. Paní Destinová, to jsme pro vás. Děkuji vám. Odložte si, prosím, a o nic se nestarejte, paní Destinová. Ne, ne, děkuji, děkuji. To je můj hlas. Opustte nádraží. Paní Destinové, nevolno. Ještě prosím. Rozejděte se. Rozejděte se. Paní Destinové, je nevolno. Vyzývám vás, opustte všichni nádraží. Kam odjel ten vlak? Asi šibujou. A proč hrozánějí ty lidi? Paní Destinová, mě já... Mě je to trapný. Prohledat vagon. Důkladně prohledat. Všichni dozadu do kupé. Prosím. Zavřít okno. Do kupé, prosím. Váš pas, prosím. Od koho je tohle? Položte to. Ale Raus! Všichni ven! Ale Raus! Co se stalo? Jako strážná města. Snad mám právo. Vidět. Váš klobouk. To se vám tak líbí? Kabelku? Tu kožešinu. A mohla bych vědět proč? A vůbec, co má tohle všechno znamenat? Nejsem kompetentní, abych vám podal vysvětlení. Kožešinu. Račte, madam. Vorwärts, schnell, schnell. Schnell, schnell. Thank you.
prokletý zámek, smrt, která bolí víc než vlastní, ostrov opuštěnosti. Co znamenají ta hesla? Dala jsem si dělat horoskop. Věštba? Projevujete přímo svatou žízeň. Kam je vedete? Můj personál tady zůstane. Jeden. Vy. Hlídat. Milost, paní! Nedají se jim! Dlouhé! Šel! Z toho má být? Klid. Klid. Tobě se nic nestane. Tohle objevil chlorid železa. Kódovací tabulka. Hlášení o nálezu pro Vídeň. Generální štáb a prokuratura. V Berlíně o tom věděli jistě už včera. Thank you.
Každý večer musela zpívat císaři Vilémovi árii hraběnky z Mozarta. Jinak jeho veličanstvo neusnul. Ja, bitte. Ja, sofort. Wien, Kriegsministerium. Ja. Jawohl, Herr General. V Berlíně jsou přesvědčeni, že Madame Destinová byla ve své naivitě zneužita. Císař Vilém by uvítal, kdyby případ byl zlikvidován. Dejte to zašít. Ať to nikdo nepozná. Stala jste se obětí politování hodné provokace. Asi by vás osvěžil šálek kávy nebo sklenka vody. Děkuji, fasovala jsem vězeňskou snídaní. Slavěr, madam. Omluvte nás. Věřte, musel jsem vynaložit značné úsilí, aby se to vysvětlilo. Pane plukovníku, jste tak šlechetný, nebo vám to někdo doporučil? Jak je to doopravdy? Nikdo nikdy neví, jak co je doopravdy. Je válka. Kdybyste cokoliv potřebovala, bude mi ctí. Těším se, že vás uslyším v Národním divadle. Děkuji vám za nezapomenutelný zážitek. Tady jsem poprvé v životě viděla zastřelit člověka. Za velezradu není jiný trest. Ani za špionáž, madam. Tu kodovací tabulku Destinová jistě někomu předá. Myslíte využít madam jako volavku? A to je příliš mazaná. A Praha málo přehledná. Destinová se učí rozsáhlé role. Má paměť. To hlavní přivezla tady. Urychlíme její odjezd na zámeček. Hm.
Národním divadle si madam už nezaspívá. Naše božská Emma. Nadešel svátek pro Národní divadlo. Vítám vás, drahá ve vlasti. Je tomu zrovna 20 let, co jsem se tady poprvé ucházela o přijetí. Váš předchůdce mi tenkrát doporučil, abych si radši dávala studené sprchy. Nesmrtelná trapnost. Vidíte, Emičko, kde jste dneska vy? A kde jsme my? Není na světě druhé divadlo, které si z krejcárků postavil sám národ. Nikde necítím trému. Tady vždycky. Prosím, Emičko. Mně by se nejlépe hodila neděle. Ani Destinová, kdyby bylo jenom na nás, zpívala byste třeba už dneska večer. Co byste radši, Libuši nebo Mařenku? Emičko, jistě jste z Ameriky zvyklá na astronomické honoráře. Obávám se, že vašim požadavkům nebudeme moci vyhovět. Já nic nechci. Dáme výtěžek na české válečné sirotky. To by teď, myslím, nebylo nejvhodnější. Takže sirotkové by měli radši počkat, až jak to dopadne, po válce. Vyhlásím z rampy sbírku. Tohle je počinek. Pánové, můžete se hned každý přidat. Emičko, víte, jak by to vzali ve Vídni? Na něco takového čekají, aby mohli divadlo zavřít. Musíme všechno domýšlet. Tak máte jiný návrh? No, počkáme, až se vše vyjasní. No, teď už vám vůbec nerozumím. Objevily se totiž určité dohady. Rozpaky ve veřejnosti. Jaké rozpaky? Co ve veřejnosti? No tak já nemluvím teď za nás, že ano, ale ozvali se hlasy. Destinová něco vezla, na hranicích ji chtěli. Jak to, že ji pustili jen tak? Co si to o mě? No snad mě nepodezíráte. Ale my ne, Emičko. My přece nemáme sebe menší důvod. Pan redaktor dá do novin, že vaše náhlá indispozice nebo onemocnění. Já jsem. A hodlám zůstat zdravá. Cenzura by to ani nepustila. Žádná zmínka o Destinové. Ráno přišel do redakce pokyn. Tak to odložíme z technických příčin. Pánové, nenamáhejte se. Já jsem to pochopila. Pěkně vítáme, paní Desinová. Pěkně vítáme. Tady s váma jsem nejradši. Tašku. Dědo. Prosím. Hádejte, co to je. Tohle? Nevím. Indiánská dýnka míru. Paní Destinová. A až si ji zapálím, dá mě stará pokoj. Tady něco pro vás, Slavá. Pozdravuji doma. Vyberte si, co se kouří.
příkaz o lesním hospodaření na statku paní Emy Destinové k měsíci květnu 1916. Těžba řezila z 5,5 hektaru pro válečné dodávky. 1780 km smrkové kulatiny. Celková tržba 12 600 zlatých. Stav zvěře. Stav zvěře vysoké, spárkaté a lužní. Máš v tom kňoury? Víčko už dlouhý čas neslyší ptáčku hlas. Na obloze si ukázal smutný čas. Konečný stav ke dní. Moje práce, moje odpovědnost. Já ti věřím i bez papíru. A co kdybych tě okrádal? Ty můžeš všecko. Proč jsi mi nepřijel naproti na nádraží? Poslední dopis od tebe v březnu. Našel jsi s jinou? To nic to se spraví. Horší by bylo, kdybys mě prohrál v kartách. Co to je? Výpověď. Prosím, aby si přijela. Kolik je jí? Hezká? Rozhodl jsem se odejít. To nemyslíš vážně? Vážně. Ne, ne, Viktore. Já tě už tady nenechám. Pojedeš se mnou do Ameriky. Budeme spolu celý rok. Jako přívěsek? Ten od té zpěvačky, pan Destin? Ne, Emo. Já nebudu nikde panáčkovat. Dobře, tak já už nikam nepojedu. Zůstanu tady s tebou. Nevemu si na svědomí, aby se kvůli mě zahrabala. Co tedy chceš, řekni, ať je to cokoliv, já to udělám. Já to udělám. Ty se nemůžeš vzdát své kariéry a já nebudu žít jako tvůj přívěsek. Chci rodinu, ženu. A děti. Touha hnízdit. Na to máš právo. Já ti ho neberu. Přemýšlel jsi někdy, na co já mám právo? Žiju jako štvanec. Jako veverka v bubnu. Víš, co je to za hrůzu? Udržet se na vrcholu vlny, jinak mě to smete. Já si, chlapče, nemůžu dopřát obyčejný, pitomý ženský štěstí. Můžu já si dovolit děti. Léta žiju jenom 2 měsíce v roce a ty si chci prožít s tebou. A co pak, co dál? No? Ne, dobře, řekni si to až po prázdninách, miláčku. Co pak já za to můžu, že jenom s tebou se cítím šťastná, volná. S tebou se čeho nebojím, času, stáří, smrti. Já tě potřebuju, já tě potřebuju. Pojď sem, nemuď mě. Nemuď mě. Viktore, vem si mě, pohlad mě, Viktore. Viktore. Když nemáš rozum ty, musím ho mít já. Už nechci nic slyšet, už na nic nemyslím. To není láska k životu. Viktore. Viktore, já ti dám všechno, co mám. Měj si ženu, děti, já je zaopatřím. S Bohem. Viktore! No.
Pojďte se na něco podívat. Co tohle? Co tohle má znamenat? Spojte mě s četnickou stanicí. Halo? Halo? Slyšíte mě? Velitele četníku, prosím. Poslouchej. Jenom do toho dechá. No tak jste tam, nebo nejste? Halo? Jako ve Zwockhausu. Zbořil ten můstek. To je můj můstek. Okamžitě ho zase postavíte. Jestli do rána nebude ten můstek zpátky, nepřej si ten tanec. Nem tu dom. Hele, žádný nem tu dom. Ty mě moc dobře rozumíš. To má být internace. Vy se dobře znáte s paní, přesněji, slečnou Destinovou. A těšíte se jistě právem její přízní. Vaše přítelkyně se dostala do velice svízelné situace. Je ve velkém nebezpečí. Co se stalo? Něco si udělala? Slečně Destinové hrozí trest smrti. Za co? Převezla přes hranice velezrádné materiály. A jestli se dopustí další nepředloženosti a pokusí se to někomu předat, nepomůže jí ani pánbu, ani císař. Vy byste jí mohl pomoci. Udělám jistě, co bude možné, ale já už nejsem na zámečku, dal jsem výpověď. Tak se tam vrátíte. Milenci se rozcházejí a scházejí. Něco si vymyslíte. A co bych jako měl podle vás? Budete neustále u ní. A kdyby se s někým setkala, okamžitě mi dáte vědět. Tohle ode mě nečekejte. Proč myslíte, že se jí snažím zachránit? Takový talent se rodí jednou za 100 let? Mám možnost lecos zařídit, ale musím včas vědět, s kým se setká. Uvědomujete si, člověče, co riskuju? A proč to všechno neřeknete sám? Destinová je dítě. To víte líp než já. Naučíte se nazpaměť moje telefonní číslo a každý den mi podáte hlášení. O tomto rozhovoru se nesmí nikdo dozvědět. Thank you.
Patřil jsem ti, Barika. Prej nenávidí uniformy. Je to tu jak ze starého práva. Zítra začneme kosit. Baričku, to je tvoje panička. Takhle se narychle schnou. Jestli něco nesnáším, tak to je soucit. Nic nepotřebuju. Nic od tebe nečekám. A taky se mi nic nestalo. Akorát, že se mi všecko sesypalo. Domov, přátelé, Národní divadlo, milenec. Teď ke všemu ty komáři. Jen už bejt odtud pryč, pryč. Nesahej na mě, nesahej na mě. Já si ne... Nech mě bejt, nesahej na mě, nech mě bejt. Já si nepřeju. Já tady nebudu ani minutu. Já se tě ani nedivím. Dost nebudu. Nikdo se na mě neptal? Ne, nikdo, madam. Vypijte to horké. Tady je pošta. Ještě ty tvoje nápady od stůňu. Tenhle je rozlepený. Prej to už takhle přišlo. Kdo si tohle dovolil? Listonoš ti vzkazuje, že za nic nemůže. Ani se nenamáhají to zalepit. Dokonce prázdný. Od sestry. Co mohla psát? Tohle já odmítám přijmout. Proč jsou kolem ty stráže? Chceš mi vyprávět, že jsi přišel, aby z Listonošovi ušetřil cestu? Došlo ti, že jsem báječná ženská. Ale máš pravdu. K ničemu by to nevedlo. Chceš pro mě něco udělat? Kolem mého zámku hlídají stráže. Moje korespondence je otvírána. Vše nasvědčuje, že jde o internaci. Rozhodla jsem se odejet. Vydejte prosím doručiteli můj cestovní pas. Ale k takový šarži mě vůbec nepustějí. Tohle si musíš vyřídit sama. Ne, ne. Jen do té Prahy jeď. Pan plukovník mi řekl, že mu bude ctí, tak ho poctíme. Dobře. Ale ty mi slíbíš, že dokud se nevrátím, nepromluvíš s nikým ani slovo. Ať je to, kdo chce. A proč? Co tě to posedlo? Mám o tebe strach. Jsem výborně střežena. Emo, mě se o tobě na dnešek zdálo. Víš, že já nejsem pověrčivý. Co, něco ošklivýho? Byli v tom hadi? Radši se neptej. Podívej se, co takovej sen znamená. Potkany a opice ne, děti. Ne. Neříkej nic. Dej tam záložku.
Jak to, že jste jel bez mého souhlasu do Prahy? Slečna Destinová mě požádala, abych vám... Destinová vás neměla o co žádat, vy jste měl splnit rozkaz. Já vás varoval. Pane nadporučíku, věříte to. Rozkaz! Jak to, že jste ještě nenarukoval? Mám na starosti dodávky dřeva pro armádu. Na ty vaše dodávky se ještě podíváme. Zbytečně jste sem jezdil. Destinová nikam nepojede. Je internována. Vy víte proč? Pro velezradu. Komu předala tu kožešinu? Nikomu. Stále ji nosí. Asi je zima. No, brzo jí bude horko. A vám taky. Vyzvíte od Destinové zprávy, které se naučila na paměť. Takovou špinavu už neudělám. Máme doklad, jak sabotujete dodávky pro armádu. Jste voják. Když voják ve válce nesplní rozkaz, víte, co to znamená? Buď vyzvíte, jaké má Destinová spojení na odboj, nebo půjdete ke zdi. Zpívala. To jsem zpívala já, vojhlasně, na ústa. Počkat, jaký ústa? My jsme přijeli až z Prahy. A o co jako jde? Je dlužná na daních, vaše paní. 120 tisíc zlatých. My jsme z Berního úřadu. To se tam přicali nulu? Provedeme soupis movitostí za účelem případného zájmu či obstavení infraudem kreditorů. Infraudem, defraudem. A ven. Moc zohrna, to jsou paragrafy. Říkala jsem ven. Povoláme asistenci. Ven, okamžitě ven. Paní, prosím vás, nechte je. Ty z toho udělají malér. Vy jste paní Destinová. Ruku líbám. Byla jste mi hned povědomá. Radši to slepíme, byli by z toho darmo oplétačky. Ale od teďka nesmíte ničím disponovat. Sloupkové hodiny Ampír, poškozené. 1300. Sloupkové hodiny Ampír, poškozené. 1300. Čínská váza. Dynastie Ping. 3000. Váza dynastie Ping. Pardon, madame. Počkejte moment. Prosím, vlastivá. Jak spořídil? Emo.
Co tady dělají ty chlapy? Fendujou. In fraudem creditorum. Prý jsem dlužná CK mocnářství celé Majland. Slíbila jsi mi, že se s nikým nesetkáš. Co můžu dělat? Jsou jako štěnice. Co když jsou roztrčeny? Vezeš pas. Pošlou ti ho poštou. Máš si zatím užívat prázdnin. To tu mám bloumat s plácačkou na mouchy? Mají úcta, služebník. Kamaráde, s tebou to vypadá bledě. Čeká tě cesta. Ale nějaká moc rychlá, spíš jako útěk. Někdo ti kříží. To je to eso. S kým co máš? Co říkal? Proč jsou tady ty stráže? Já to tak nenechám. Napíšu do Vídně. Budou rádi, že to všechno funguje. Srdcová dáma. Ta tě miluje. Kolem ní nic není? To budu já? Karta nelže. Můžeš mě políbit. Snahu bys měl? Ale není to ono. A to já mám, chlapče. Hraješ špatně, Viktore. Špatně. Moje nesmrtelnost. Nedá se to poslouchat, ale mám to na věky. Chudák Toska. Taky si myslela, že láska je silnější než smrt. Všecko je přetvářka! Špatný vtip! A faleš! Ano. Hraju špatně. A nikdy jsem nechtěl nic hrát. Je to trapný. A bylo by to stále ještě horší. Nebo já ti povím, jak to je. Ale přísahy, že to zůstane jenom mezi námi. Emo. Spojte mě s Prahou. 03 Římská 8. Říkali, že jsou z Berně úřadu z Prahy. Taky strašej. To bude tím pod máslím.
Tenhle ten na vojenský dodávky nedám. Z takového kmene se dělají hudební nástroje. Je plný muziky. Poslechni si. Když se kácí strom, naslouchá celý les. Osmý týden na bojištích. Toto uteklo. Než spadne listí, je po válce. Do švestek jsme doma. Císařovna na návštěvě u dělostřelců. To měli kluci radost. Dva dny v týdnu bez mase. A sedm bezduchých. Hradci by rádi, kdybyste jim zaspívala. Tady vás zvou na dožínky vlastenci Stelče. A tohle přišlo nerozlepené. Že by můj pás? The famous opera star Emmy Destin committed suicide. Tak já jsem mrtvá. Prý jsem spáchala sebevraždu. Akorát nevědí, jestli jsem se zastřelila, nebo to byl jed. To budete dlouho živa. Který dobrák pustil do světa tuhle fámu? No ovšem, Fararová. Náš andílek s hlasem jak tovární siréna. A její impresario. Originál šikákské metody. To bych se vám líbila, ne na prknech, ale na prkně. Miláčkové, já vám ukážu, jak já jsem živá. Dám otisknout dementy. Na celou stránku. Cenzura o mě nic nepustí. Do Prahy nemůžu, tu mám zakázanou. Když já nesmím tam, tak to pozvu z Prahy sem. Uspořádáme prvotřídní zádušní hostinu. Pošleš telegramy u příležitosti mého náhlého nečekaného skonu a objednáš lahůdky od Liprta, plný chladící vůz. Za co? I kdyby měl na to prasknout třeba celý salon. Ať mě zavřou, že jsem si ukradla vlastní šifonér. Hello, Mr. Steve, how are you? Mr. Harold,
Seville, I can't believe my eyes. Jak jste se sem dostal? Lodí, vlakem, lokálkou, pěšky. Ah, vy jako myslíte kdo? Oh. My profession. Piano player. Naštěstí nechtěli, abych to dokazoval. To je Viktor. Můj Viktor. Viktore, seznamte se, prosím. Hello. Prosím, pojďte dál. Já myslím, jak jste sem pronik. Jak to? Tady kolem dokola vartují četníci. Jo, oni vás hlídají. No. Já jsem chtěl stále s vámi mluvit, ale oni přede mnou ustupovali do křoví. Naše umělecká agentura, madame, mě vyslala, abych zjistil, jestli jste opravdu spáchala sebevraždu. Nebo se vdala, což by bylo ještě daleko horší. Přijel jste mi dohazovat Karuza? Tak to už tady bylo. Madam, já se s vámi ožením sám. Jako moje zákonitá choť, dostanete občanství neutrálního státu. Já vás odvezu do New Yorku a smlouvy jsou zachráněny. Představte si, 75 koncertů, $2 million plus 5% provize. Mr. Samuel, nejsou oni náhodou příbuznej od toho proroka? Prorok dostával jenom 5%? No. Mají účte? Služebník, nenechte se rušit, jako by jsme tu nebyli. Nechci zraňovat vaše city. Ale já mám k manželství minimální talent. Kdo tady mluví o manželství? Na lodi se dáme rozvést. Já se obávám, že spíš nejsem váš typ. Vdát se, to je to poslední, na co myslím. A kdyby už nebylo vyhnutí, vzala bych si Čecha. Ten sympatický pán už je celou. My mu opatříme americkou nevěstu. Our company zařídí všecko. Moment. K tomuhle kabaretu zavoláme Viktora. Rozmyslí si, Emičko, rozmyslí. Rozmyslí si, Emičko, rozmyslí. Náhradník Perlový 2500. Náhradník Perlový 2500. Náhradník Brilliantový 12 000. Já proti tomu nic nemám. Chceš se mě zbavit? Na ten tvůj pas se můžeš ptát do nekonečna. I Bewachungsamt tě nepustí. Jakým právem? No co pak, jsem erární? Jinak než s tím chlapem se z Rakouska nedostaneš. Situace je velmi vážná, madam. Co nevidět, vstoupí Amerika do války. Pak už nemůžete na Kaisera spoléhat. Ten bude mít brzy jiné starosti. Co má pro mě co dělat, jaký Kaiser? Vy to nevíte? Vám to neřekli? Na těch hranicích do toho trablu zasáhl přece sám císař Vilém. Samuli, odkud tohle máte? Ale madam, náš člověk v Berlíně. Bez informací se obchod dělat nedá. Tak Willy-nilly se za mě přimluvil. Teď se mi to už začíná rýmovat. No. Když je to takhle, toho Bohdá nebude, abych z boje utíkala. Hemo, neblázni, nech to být. Já nejsem míč, aby si se mnou někdo pohazoval. Žádná píšťala. Na mě nikdo pískat nebude. Jestli nepojedeš, dej mi výpověď. Napiš třeba, že jsem tě okrad, nebo co. Princ Olaf vyplouvá v pátek ráno z Kopenhagenu. Bez vás se vrátit nesmím. Viktore, bude opravdu líp, když odtud odejdeš. Slyšel, co bylo na hranicích. Sám Kaiser Wilhelm mě z toho táhl. Zřejmě jen po výtah. Měla bych ti něco vysvětlit. Nemusíš.
něco víš? Co bylo v té Praze? Emo. Je to... Ne. Radši neříkej nic. Jak chceš napsat tu výpověď? Zůstanu s tebou, dokud neodjedeš. Viktore. Viktore, vidíš, jak je to kolem mě obšancovaný. Smrdí to krchovem. Jdi. Jdi, dokud je čas. Seine kaiserliche und königliche Majestät Wilhelm der Zweite. Und hier seine kaiserliche und königliche Majestät Franz Josef der Erste. Neopadní vulgo, procházka. Zulíbáně, oba. Vaše přítomnost musí moje hosty uvést do tranzu. Mísíte se mezi mě nenápadně a prosím vás, žádnou trému. Budete konverzovat nenuceně, no tak veličastně. Čím větší pitomost, tím to bude lepší. Já když si představím ty vyprodaný domy, ty strašný peníze, co nám utíkají, důstojnosti prosím vás, domluvte jí. Ať ten váš spasitel udělá nějaký zázrak. Co chce tato žena? Chce Bůh. Poslední vlak přijel před půl hodinou. A už by tu dávno byli. Ty telegramy určitě někdo stopil. Paní Emo, už jedou. Už jsou tady. Emo. Buď opatrná. Je válka. Všude jsou do našeči. Za jediný slovo je kriminál. To bude rodeo. Můj vzácný příznivče, buďte nám srdečně vítán. Madam, snad jsem očekáván. Mělo to být překvapení. Smím vás pozvat na výtečnou imitaci falešného zajíce s náhražkou Turínu? Zdržím vás jen okamžik, když dovolíte, než přijedou vaši hosté. Ne, zřejmě už nikdo nepřijede. Asi se něčeho zalekli. Češi jsou lekaví. Já bych je tak nepodceňovala, pane plukovníku. Pánové, seznamte se. Mistr Harold Samuel. Těší mě, maestro. Slyšel jsem o vašem klavírním umění. Doufám, že budu mít příležitost poslechnout si vás. Obávám se, že vás trošku zklamu, pane plukovníku. Nepřijel jsem do Čech koncertovat, ale oženit se. Ano, pane plukovníku, budeme se muset rozloučit. Nešel byste mi za svědka? Pan farář nás chodí zkazatelný jednou za třikrát. Plukovníku, dnešní večer strávíte mezi vybranými celebritami. Nacvičili jsme živý obraz.
Ještě jsem nestačila Vilimu poděkovat, že se za mne u vás přimluvil. Vaše veličenstva? Proč jste mi nehlásil, že je tady mistr Samuel? Já vás varoval. Já jsem slyšel, dokonce u nás v Americe, že nechcete madame Destinovou pustit z Rakouska. To je pravda. Jak mu to mám vyvrátit? Musíte mi pomoct, plukovníku. Madame Destinová je volná. Ne, děkuji. Může cestovat, kam si bude přát. Doufám, že před svým odjezdem uspořádáte gala koncert. Třeba celou šňůru. Prosím. Děkuji. Bylo by vhodné spojit vaše vystoupení s dobročinným účelem. Na sirotky. Na Červený kříž. Na rakouský Červený kříž? Jiný nemáme. Já, abych zpívala pro CAK armádu a její oficíry? Pro raněné vojáky. Jde o humánní gesto. Rozumím. Válečnou manifestaci. Pane plukovníku, je to pár dnů. Jel tudy kolem lazaretní vlak. Já jsem ty zmrzačený ubožáky viděla. Ty lidi potřebují něco jiného, než zaspívat. Ty chtějí domů. Mají dost týhle prokletý války. Bratránkové na trůnech se porafali o Evropu. Vaše češství je romantické. Nepřišlo vám někdy, že je to vlastně falešný sentiment? Patříte modernímu věku? Poznala jste svět? Právě, že poznala, plukovníku. A proto vím, co je domov. V Čechách o váš talent nestáli. Nebýt německého císaře, kde byste dnes byla. Vaše velká duše by se nevešla do malé země. A izolace? Ta vede jenom k zatrpklosti a průměru. Českým vlastenčením se víc ztrácí, než získává. Komu v duši znějí písně, tomu vlastní celý svět. Rozhodnutí záleží jenom na vás, madam. Dovolte, abych se poručil. Rázi se pána. Thank you.
Když jsem zpívala v Americe za peníze, proč bych nemohla zpívat po vlastech českých? Zadarmo. Maestro, můžete mě doprovázet na klavír. Nekamenujte proroky, nepěvci jsou. Emo, vem si to, nestydneš. Ne, nech to tam ležet na ty židli. Vím, proč jsem to tam nechala. Výborně! Kdo jste, Bože, bojovník?
Krásně. Nádhera. Emi, takové turné jsem v životě nezažil. Já vás úplně chápu. Romantika. Ale u nás v Americe máme vyprodané domy. Madison Square Garden, Metropolitan Opera, Carnegie Hall. Ale... Jednou mi Vanderbilt nabídl 100 000 dolarů, abych mu zaspívala. Seděl sám ve zlatým sále, jenom se svým psem. Sotva jsem odspívala pár taktů, zatleskala a řekl, stačí. Chtěl jsem jenom vědět, jestli můj pes bude štěkat i při vašem zpěvu. Ne, ne, Samueli. Zpívat tady, teď. A zapítel brambor. Není to daleko víc? Emi, zmeškáte svou konjunkturu. Na Broadway zazáří jiné hvězdy. Nastupuje film, jazz, sport. Opera bude pasé. Mě se mne poslali pro legraci. Naše firma na vás nesmí prodělat. Jinak jste v Americe vyřízeno. Vaše poslední slovo? Ať! Jste zatčen. Půjdete s námi. Thank you.
Proboha, co se ti stalo? Nic, nic. Emo. Jdou po tobě. Chystají na tebe past. Chtěl, abych podával zprávy o tobě. Dělej, že o ničem nevíš. Tohle zahoď. Všechno vědí. Viktore, proč jsi mi to neřekl? Co bude teď s tebou, Viktore? Mám jedinou možnost. Zmizet. Jak? Kam? Do lesu. Válka už nemůže dlouho trvat. V lesí se dá přežít. Víš? Viktore! A nebuď daleko. Moje vystoupení. Já, okresní hejtman. Pane hejtmane, mě by zajímal důvod. Tato budova je v dezolátním stavu. Hrozí nebezpečí, že spadne strop. Přátelé, pan hejtman dojemně pečuje o naše bezpečí. Já chápu, proč se bojí. V dezolátním stavu není jenom tato budova, ale celé CAK mocnářství. Stačí zaspívat a už se to sype. A brzo se to zřítí komplet. Ani ještě slovo a dám vás předvést. Já vás varuju. Upírají nám střechu nad hlavou. Nevadí. Zaspíváme si pod čírým nebem. Kde domov můj? Jménem zákona vás vyzývám. Rozejděte se! Rozejděte se! Vyklidit náměstí, okamžitě vyklidit náměstí. Úředně vám oznamují paní Destinová, že toto vaše vystoupení bylo poslední. Nebude Amerika ani Národní divadlo, nebude první scéna ani poslední kulna. Jeďte okamžitě domů, nejkratší cestou. A neodbočujte z cesty. V lesích se střílí. Štanice na Škodnou. Thank you.
zastavujte se tady a jeďte! Přikrýte! Jestliže se Viktor něčeho dopustil, bylo to kvůli mně. Zatkněte mě. Potrestejte mě. Nesplnění rozkazu dezertce. Prosím vás. Už jste mě vzali všecko. Aspoň jeho. Já vám ho pustím. Nebudu už zpívat. Takový hlas nesmí zahálet. Žádat je to vystoupení pro vojáky. Váš pas? Uděláte něco pro mě? Co já bych pro vás mohla dělat? Pojedete ven. Setkáte se s lidmi, kteří nás zajímají. Vy myslíte, abych pracovala ve vašich službách? Budete o tom vědět jenom vy a já. Pane plukovníku, je jistá čára, přes kterou člověk nesmí. Já na vás chci vysokou misi. Nic víc a nic míň než zradu. Vašemu příteli hrozí kulka. Vás zachránil německý císař. Jeho můžete zachránit jedině vy. Vy mě vydíráte. To je věc vašeho svědomí. Je vinen, kdo stojí před podlou volbou? Nebo ten, kdo člověka před tu volbu staví? Není čas smlouvat. Ano nebo ne? Ne.
3300 poprvé, 3300 podruhé, 3300 potřetí. Pan Hess, 3300. Portrét Emmy Destinové v životní velikosti. Malba olej, vyvolávací cena, 5000 korun československých. Paní Destinová, vy už si na mě asi nevzpomínáte. V 16. roce, když jste se vracela z Ameriky, ten formul na hranicích, vezla jste v pláštěnce šifru. Jak to víte? Ten velitel celníku, to jsem byl já. Měl jsem tu pláštěnku od vás převzít, nechtěla jste mi ji dát. Tak jste to pokazila. Upírají mi teď zásluhu, jinak bych byl nejmíň major. Tady je pár řádků, stačil by váš podpis.